Teraz posledný zákon dneska už legendární primář Lidské výchově. A já bych chtěl jako pojistný tým, že umí je, jak jeden z mála primářů dobré zahrátelné. A to byla ta samá. A já s tím dalším jsem také se spotkal. A on nám teda pomáhá s Lidskou. A já mám takový pocit, že on je také nějaký primář, který měl ráda jako. Který uměl zahrát dobré podlohy. A proto jsme se ho pozvali, aby se nám vypovali. Zatím, že mám taky pohádku. Kdybych tě neznal, tak tě netočím. Zvodá úplně. Napijem. Co? Napijem. Už je sluvo. Jsou kostela. Jo, dobrý.